Zdravím dámy a pánové a srdečně vás vítám na mém kanálu u dalšího videa z F1 22 a tentokrát se budeme společně povídat a hlasovat ohledně blížící se kariéry v F1 22. To je něco, co je nedílnou součástí mého kanálu už spoustu let. Je to takový základní stavební kámen a samozřejmě ani letos nebude kariéra v F1 na mém kanálu chybět a pravděpodobně obě dvě varianty, jak my team, tak jezdecká kariéra. Trošku více si o tom povíme, budete mít možnost hlasovat a vše podstatné vám sdělím. Hodně jste se psali tady v komentářích a už se někteří hodně těšíte, já taky. Takže nebudu zdržovat a vrhneme se dále na to. Všechny vás tady zdravím a vítám ještě jednou. Pokud se vám video bude líbit, hoďte mu palec nahoru. Díky moc každému, budu vám moc a moc vděčný. No a děkuji celkově za vaši podporu u posledních několika dnů, týdnů. F1 22 si užíváte a díky všem. No, jdeme na to. Máme to před sebou. Jezdecká kariéra, my team kariéra. A my team kariéra byla do hry přidána pár let zpátky a bylo to něco, co jsme si všichni strašně moc přáli už dlouho a opravdu to hodně hře pomohlo a spousta z vás preferuje tu kariéru za vlastní tým. My jsme, to bylo F1 2020, načali tu my team kariéru dlouhou kariérou za Škoda F1 tým. Pokud by vás to zajímalo a neviděli jste ji, můžete klidně zpětně mrknout na mém kanálu. Spousta senzačních závodů a věcí, které se odehrály v té kariéře. Byla to paráda. Potom následovala v F1 2021 cesta my team kariéře za Tatra F1 tým, čili další zajímavá kariéra. A jistě jste už čekali, za jaký tým pojedu v my team kariéře v F1 22, kdy už ji začnu. My team kariéra prozatím bude muset chvíli počkat. Já si myslím, že je na to ideální okamžik trošičku to osvěžit, trošičku to prostřídat, protože kariéru za jezdce, kariéru v reálném týmu jsem už nenatáčel tedy přes 2 roky. A já myslím, že je na čase, abychom se k tomu zase vrátili, protože to byly také skvělé kariéry a nabídne to zase trošku jinou podívanou a svým způsobem realističtější podívanou. A to neznamená, že my team je špatný, nebo že se na něj netěším, ale myslím si, že by to chtělo změnu. A také k tomu přispívá i to, že my team kariéra letos je v podstatě nedotčená téměř. Opravdu takřka žádné změny, naprosto pár miniaturních maličkých změn, nepodstatných. A to je i další důvod, proč jsem si řekl, že by to chtělo osvěžit a dát si naopak tu kariéru jezdeckou v nějakém reálném týmu, začít někde dole a bojovat, postoupit postupně tím žebříčkem nahoru, padnout do oka nějakému silnějšímu týmu, dostat nabídku, přestoupit a chytit se v novém týmu, uspět tam a časem bojovat o mistrovské tituly, o poháry konstruktérů. Věřím, že to bude paráda. Ale musíme také rozhodnout, za jaký tým pojedeme. Pořád mi to vrtá hlavou. Chtěl bych tedy použít i tedy vaší pomoci a budete moci hlasovat. A nebudou v hlasování ty úplně top týmy, protože prostě jednoduše nechci začínat kariéru v top týmu. Taková kariéra pro mě nemá smysl. Já kariéry v jakýchkoliv sportech, pokud to je možné, hrají tak, že začínám někde dole. A ta kariéra má prostě nějaký progres, vy se postupně zlepšujete, dostáváte se do lepšího týmu, postupujete třeba napříč ligami, když je to nějaký fotbal nebo něco, prostě začít dole a postupně se vypracovat, aby ta kariéra někam spěla. Protože pokud bych rovnou začal kariéru v top týmu a hned od začátku bojoval o tituly a v každém závodě o vítězství, tak to podle mě, nevím, není to úplně kariéra, prostě nemá jak kdyby začátek, jak kdybyste ji začali už před finišem. Takže proto v hlasování nebudou ty top týmy, protože věřím, že spousta lidí by hlasovala pro Ferrari a Red Bull, i když by taková kariéra prostě byla s prominutím na prd. Ale jinak tam ty týmy dám.
Neříkám ještě, že to je úplně 100% pevně dáno podle výsledku ankety, že za tento tým pojedu, protože i Codemasters to můžou ovlivnit. Oni předpokládám vydají teď možná někdy nějaký patch, který poupraví výkonnost těch týmů, změní, přehází se to a to může ovlivnit taky potom to finální rozhodnutí, za který tým by bylo fajn jet. Takže spíše to takový průzkum, zajímalo by mě, které týmy preferujete, které by vás více bavily, jak to vy vidíte, jestli tam bude nějaká drtivá většina hlasů pro nějaký tým, nebo jestli to bude vyrovnané. Takže jsem strašně zvědavý a pojďme se na to podívat trošičku podrobněji, jak to aktuálně tedy ve hře vypadá. Ještě předtím, než tohle udělám, tak abych nezapomněl a abych uklidnil ty diváky, kteří preferují My Team kariéru. Předpokládám, že teď už to asi vypli, takže mluvím asi do prázdna, ale pokud tady ještě náhodou zůstali, tak My Team kariéru chci letos také jet. A nechci se jí úplně vyhnout, chci pouze začít jezdeckou kariérou, uvidíme jak nám to půjde, uvidíme jak to budeme stíhat časově, ale chtěl bych My Team kariéru v průběhu roku také rozjet, protože se na ní těším, je to něco, co mě baví a spousta zajímavých nápadů na tým mám jak svých vlastních, tak od vás nastřádané, takže by to mohlo být také super, takže myslím, že byste se mohli dočkat všichni, ať už preferujete cokoliv a teď už zpět k té jezdecké. Tady máme hnedka zajímavou volbu na úvod. Máme tady možnost začít v F2, což je něco, co bych možná i měl rád, nebo co bych možná i zvažoval, ale vím, že většinou, když jsem natáčel F2, jednou jsem tam měl i takovou kariéru v F2 a tak dále, že to nikdy se nesetkalo s moc velkým úspěchem, s sledovaností, nebylo to tak velký zájem, takže si myslím, že takový kompromis bude, že jakoby začneme dole, ale ne úplně dole v F2, ale začali bychom dole v nějakém slabším týmu, v F1 přímo. Je tady možnost ještě jet celou tu F2 sezónu, anebo si vytvořit vlastní sezónu, buď na 3 závody, na 5 závodů, 7 závodů. No. Tak to zní zajímavě. Protože pokud by to bylo jakoby takto třeba zkrácené, tak ti, co třeba nechtějí tu F2 vidět, tak by to přežili pár dílů a netrvalo by to tak dlouho. To mě překvapilo, takže to bychom mohli zvážit. A na výběr tady máme Bahrajn, Monako, Azerbajdžán, Silverstone, Monzu, Saudskou Arábii a Abu Dhabi. A můžeme z toho poskládat buď 7-5 nebo 3 závody, včetně pravděpodobně nějakých sprintů a tak dále. Takže tohle ještě zvážím. Možná budou 2 ankety. Možná bude anketa a pokud budou, tak je najdete samozřejmě v popisku videa i v připnutém komentáři dole. A možná budou 2 tedy s tím, že jedna by byla začít rovnou v F1 nebo začít v F2. A druhá anketa bude potom, ať už bychom začali rovnou v F1, nebo abychom do té F1 postoupili z F2, tak ta druhá anketa bude, za jaký tým potom v F1 byste to preferovali. Takže my se ale teďka pojďme z F2 přesunout do F1. A tady je dokonce možnost, jako upřímně nevím, kolik lidí tohle využije. Myslím, že už to přidali do hry v minulém roce. A sice, že vy nemusíte začít tu sezónu v té kariéře od začátku, ale můžete ji začít jakoby podle nějakého bodu v realitě, jo? Že třeba teďka byste jela, já nevím, závod XXY, třeba Saudská Arábie, nebo já nevím, Monza nebo něco, tak vy byste si zvolili, že budete začínat od toho závodního víkendu a nebudete ji začínat od začátku. Já tohle určitě dělat nebudu, takže jenom jsem to zmínil, ale pojďme tedy vzít ten začátek. I tady se dá ta sezóna zkrátit, buď můžete jet plnou na 22 závodů, na 16 nebo na 10 a tím pádem si vybrat ztratí. Já pojedu plnou sezónu. A tady je možnost nastavení. Do toho bych teďka úplně nezabředával. Na nastavení bych chtěl udělat takový speciální podrobný díl, kde vysvětlím všechno možné nastavení kolem kariéry,
pro ty z vás, kteří třeba neumíte tolik anglicky nebo se bojíte tam do některých těch nastavení lézt, nejste si jistí, co přesně dělají a tak dále. Takže na to bude asi speciální video, takže pojďme dát custom, ale tady nebudeme nic změnit. Potvrdíme to a mělo by nás to odbouchnout k výběru týmu. First things first. Let's create your driver. Ne, nejprve tady tvorba jezdce. Takže tady si zvolíte avatara, za jakou národnost má, jeho jméno, případně přezdívka pro komentátory a jezdecké číslo. Tohle není v tuhle chvíli podstatné. Ani jeho vzhled, ani jeho kombinéza, ani nic jiného není v tuhle chvíli podstatné. Ohledně nějakých kombinéz, helem, oblečení a tak dále bude také nebo už bylo speciální video. Takže teď se tím nebudeme úplně zabývat, ale my jsme tady kvůli tomuto především. Tady máme výběr týmu F1, který zvolit pro start kariéry a vidíme tady ten pomyslný výkonnostní žebříček, tak jak je aktuálně ve hře. A tady je Ferrari na koni první, za nimi těsně Red Bull, potom s drobnou ztrátou Mercedes, potom menší skok a je tam Alfa Romeo nejlepší ze zbytku, Alpine, Alfa Tauri, Haas, potom velká díra a je tam McLaren, Aston Martin a Williams v takovém třetím balíčku, řekněme. Je to tady rozděleno tak jakoby Ferrari, Red Bull, Mercedes, Alfa, Alpine, Alfa Tauri, Haas a potom McLaren, Aston Martin, Williams a měli co dělat, aby se jim tam ten celý název Aston Martinu vlezl teda. To je hardcore. Aston Martin, Aramco, Cognizant, Formula One, Team. Delší to už opravdu nešlo. No. A tady si myslím, že možná přijde v nějakém peči k nějakým změnám. Ne úplně zásadním, ale třeba McLaren si myslím, že by mohl trošku poskočit. Už na tom nejsou tak špatně, jak byli úplně v úvodu sezóny, takže tam to vidím, že budou o pár příček nahoru a tak dále. Jak jsem říkal, Ferrari, Red Bull, Mercedes, to můžeme rovnou zavrhnout a ty ani v anketě nenajdete. Alfa Romeo, Alpine také jsou momentálně dost vysoko na můj vkus. Já bych osobně opravdu chtěl volit z Williamsu, Aston Martinu, Haasu, nebo jako ten McLaren mě tady štve, že je tak nízko, protože chci vybrat nějaký tým nízko, ale to je takový věhlasný tým, v peči ho určitě posunou nahoru, takže to nebude tým jakoby ze spodku a tohle není něco, co bych já úplně chtěl volit. Uvidíme, kolik jich tam nacpu do té ankety, to už jste pravděpodobně možná zjistili, když jste netrpělivě na ní klikli dříve a než jste si vyslechli tohle video. Ale za mě osobně asi bych nejvíce nebo nejraději šel do Williamsu, Aston Martinu nebo Haasu. Aston Martin, Williams jsou momentálně na tom nejhůře, jsou dole, čili Aston Martin a Williams pro mě osobně taková hlavní volba, ale ten Haas se může třeba posunout v nějakém tom peči dolů a bude určitě někde spíše níže. Takže i ten Haas bychom teoreticky mohli zkusit. Co říkáte vy? Co říkáte vy? Jednak mi napište do komentů, za jaký tým hrajete, nebo za jaký tým budete hrát, pokud hrajete jezdeckou kariéru. A také mi napište samozřejmě váš názor, jak to vidíte. Ale hlavní je ten váš názor vyjádřit hlasem v anketě. Pokusím se ji tentokrát opět co nejvíce zabezpečit, protože v minulosti s tím nebyly problémy a hlasování probíhalo v pohodě, ale teďka v poslední době, když jsem dával nějaké ankety, tak se tam našlo pár nějakých lidí, kteří se snažili obejít to hlasování a podváděli a bylo tam spousta podvodných hlasů a tak dále. Takže teďka už budu opravdu jako co nejvíce zpřísňovat to nastavení těch anket, aby byla co nejmenší šance, že to někdo bude chtít nějak ovlivnit nekale, nelegálně řekněme. Takže v připnutém komentáři nahoře
komentech anebo v popisku videa a najdete odkaz na ty ankety F2, F1 a potom v F1, jaký tým v F1. Jsem zvědav na vaše názory. Já mám svého takového skrytého favorita a nebudu ho zmiňovat, ať vás příliš neovlivňuji. Řekl jsem ale, které týmy bych preferoval samozřejmě, ale jsem zvědav také na vaše názory. A hlasujte. Já vám moc děkuji za každý hlas, za tu chviličku, kterou tomu věnujete. Nemusíte se tam nikde registrovat, je to otázka pár vteřin, tam ten hlas fouknout. Takže vám to nezabere moc času a budu samozřejmě vděčný, protože čím více hlasů se sejde, tím průkaznější to bude. Takže děkuji každému, kdo si ten čas udělá. No a těšíte se na kariéru? Já ano. Věřím, že budou tací, kteří budou zklamaní, že nezačnu my týmem, že začnu jezdeckou kariérou, ale snad to pochopí, snad si poslechli, co jsem k tomu měl říct z úvodu videa a pochopí ten důvod a jak říkám, my team kariéře bych se také rád vrátil v průběhu roku a také ji rozjel, ale až trošku později. Děkuji vám všem za pozornost, za hlasy, za komentáře, za vaše názory, za vaši podporu, děkuji strašně moc členům kanálu a i vy se můžete stát členem kanálu, získat pro sebe takové drobné výhody, podpořit mě, mou tvorbu a můj kanál a děkuji každému, kdo tak učiní, dole pod videem je tlačítko připojit se a tam budete mít na výběr jednu ze tří možností a dozvíte se co a jak. No a děkuji tedy každému a obrovské poděkování aktuálním současným členům, někteří už nepřetržitě podporují v podstatě 3 roky. Že neuvěřitelné, takže díky všem, teď už ale mlčím, uvidíme se příště u dalšího videa nebo potom u startu kariéry, mějte se hezky, naviděnou, naslyšenou.